Předseda České strany sociálně demokratické a poslanec za Ústecký kraj Jiří Paroubek v rámci své návštěvy úřadu práce v Mostě uvedl, že přetrvávající krize na Mostecku i v Ústeckém kraji má stále větší vliv kromě jiného i na počet volných pracovních míst, který v uplynulých měsících téměř neustále klesal. Zatímco na jedno volné místo připadá nyní téměř 35 uchazečů, předloni v září před začátkem krize to bylo přibližně 6 lidí. V souvislosti s nezaměstnaností je třeba se v Ústeckém kraji zaměřit na dopravní dostupnost a rozvoj nevyužívaných průmyslových areálů, řekl dále Jiří Paroubek. Já si myslím, že to vyžaduje spolupráci zejména státu a samozřejmě s orgány kraje, tak aby prostřednictvím organizace Czech Invest se podařilo sem dostat nějaké investory. Samozřejmě já vím, že i pokud jde o vedení kraje, tak má velký zájem o to tuhle věc řešit. Samozřejmě se jedná třeba i o jisté možnosti měst, které v tomhle tom jsou. Zkrátka ta naplněnost průmyslových zón je nedostatečná, nějakých 50% na okrese. Z dlouhodobého hlediska je pochopitelně nutné, aby se sem dostali další kvalitní investoři, aby se podařilo řešit dopravní infrastrukturu. No a to vyžaduje samozřejmě velké peníze. A není to jenom věc jednoho okresu, je to věc celého kraje. Mostecko patří již tradičně k oblastem s největší nezaměstnaností v republice. V posledních letech se zde ale daří počet nezaměstnaných snižovat. Začínáme vlastně rozlišovat klienty, kteří chtějí pracovat a klienti, kteří nechtějí pracovat. A pak klienti, kteří by rádi pracovali, nemůžou, protože jsou předlužený. S těmito klientama vlastně provádíme různé činnosti, různé motivační programy a snažíme se jim aktivně najít práci, což se nám daří. A samozřejmě ty klienti, kteří nechtějí pracovat, tak vlastně vyřazujeme. To se nám podařilo snížit o jednu třetinu, čili dneska máme vlastně místo 15 tisíc, 10 tisíc lidí, kteří jsou bez práce. A tyto lidi aktivně na rekvalifikace, na projekty, protože Úřad práce v Mostě jako jeden z mála má 6 vlastních projektů z Evropských sociálního fondu, který vlastně je zaměřený na různé cílové skupiny. Na Mosteckém úřadu práce zkoušejí i zcela speciální programy. Jedním z nich je program Avanti, namířený proti nezaměstnaným pracujícím na černo. Zprostředkovatelka vytipuje, který člověk asi pracuje na černo, protože přijde v monterkách nebo strašně pospíchá, je takovej prostě těkavý a tyto lidi každý den pak jsou vybráni do antijobu a každý den po dobu 5 týdnů musí chodit na úřad práce v nespecifikovanou dobu. Čili v pondělí přijde v 9 hodin, probíráme s ním životopisy, v úterý mu řekneme, že má v úterý přijít třeba v 11 hodin a v úterý mu řekneme, že ve středu přijde třeba ve 2 hodiny a různě takhle s ním pracujeme každý den a tím pádem tento člověk musí chodit na úřad práce a nemůže zaměstnávat se na černo. Úspěšnost Avanti jobu je kolem 30 až 40% lidí, kteří dobrovolně odejdou z evidence úřadu práce a přiznají, že mají práci.